takovýhle, to jsem neviděla. 100 let takovýhle zrnění, kdy to tam... To nevím, ale... Prostě to je nějaký přepálený. No, to jako nevím. To jsem v životě neviděla, takovýho zrnění už nikdy ne, jako signál neměla. Tohle to mám někam zapojit. Jo. A to je konektor, který jsem v životě neviděl. Kde to tam jít? Který to měl být drát? Červený. No a tady jsou jenom zelený. Červený. Někde tam je určitě. Červený. Není tady ani jeden červený. Jako bez fakt... červenýho nemůžeme vysílat. No tak v tom případě nebudeme vysílat, protože tohle to do ničeho nezapojím. Musí tam být. Není tady červený. Někde ho zkus najít. Bez něj nevysíláme. Tak nevím, tak v tom případě odsaď vysílat nebudeme.